Zdar. V třetí lekci si uděláme vánoční baňku. Ale speciální samozřejmě. Toto video, tato třetí lekce, bude závěrečná takové první fáze ohledně toho programu Onshape a modelování, protože už s tím, co jsme si ukázali, už se dá vymodelovat hodně věcí a než neustále chrlit nové a nové lekce, jo, s novýma a novýma funkcema, tak to nechám trošku si sednout, jo, aby ti, co je to zaujme, si ty věci trochu prosvištěli a zase v nějaké blízké budoucnosti, třeba v řádu týdnu, jo, a týden, dva, tři, já nevím, možná během Vánoc, tak zase si bychom si udělali zase něco nového, jo, ale nemá význam teď to chrlit, musím dělat něco jiného. Takže uděláme si vánoční baňku, ale já chci vánoční baňku trošku speciální. Bude to jako nějaká baňka, takže to bude asi nějaká koule. Průměr kolik? Ať je trošku vidět. 80. Třeba 80. To zase tak nepeče. Průměr 80. No, ale protože jsme jakože 3D tiskaři nebo co, tak bych chtěl, aby ta baňka byla žebrovaná, aby tam byly žebra. Tady vevnitř, jo, tady to bude prostě takhle, jo. Rozumíme si. A tak dále. Vevnitř bude nějaká taková jako plná, protože já bych chtěl, aby ta baňka byla jako extruder, jo, takže dole samozřejmě bude musí mít extruder hoden nějaký. A tady nahoře bude vstup filamentu, ale popravdě řečeno tam bude nějaké oko na zavěšení. A vevnitř by měla být dutina, ať to není zbytečně těžké, ať nespotřebujeme tunu filamentu. Tak, 3D tiskařská baňka. No, a co si na tom ukážeme? Ukážeme si zase na tom nějakou práci s těly, ukážeme si na tom bulanovské operace a to funkce zase sloučit a funkce průnik, předpokládám. A ukážeme si konečně latte. Ne latte jako kávu, ale funkci vytvoření tvaru rotací křivky. Jo. Někdy v některých programech se tomu říká váza, jo, nebo prostě latte. Jo. Ojde, prostě se udělá křivka, otočí se kolem nějaké osy a vznikne nám tvar. Jeden z nejpoužívanějších nástrojů při modelování ve 3D. No a tady se ještě můžeme říct, tak co, jak by ty žebra měly být velké, ať se to zase dobře vytiskne. Tak já bych viděl, že ty žebra by měly mít tak 2 mm. A mezera mezi nima dáme třeba 3, jo. Má to být 80, tak ono nám to nějak vyjde. Jo? Zase neděláme, nepoletí to do vesmíru, tak to nemusíme prožívat. Takže jdeme si nakreslit baňku. Takže si pustíme ty internety, přihlásíme se na svůj účet na Onshape. Tak, tady máme to, co jsme už dělali, lekce 1, lekce 2. My si teď uděláme nový dokument, který se bude jmenovat lekce 3 a z toho je sice 3D tiskařská vánoční ozdoba, blablabla, to je hrozně dlouhé, takže 3D baňka, ale píšeme bez diakritiky, takže 3D banka. Banku neděláme, děláme baňku. Kdybychom udělali banku, tak bychom mohli jít do báně, no, ale my děláme baňku. Tak. A my, jak budeme dělat tu baňku, tak nezačneme koulí překvapivě, ale začneme čtverečkem. Takže na horní rovinu si dáme novou skicu, na kterou se chceme dívat zepředu a uděláme si čtvereček od středu. Tak baňka má mít, řekněme 80, radši si dáme víc, protože ono je protože 80 děleno 16, 80 děleno 5, protože jsme říkali, že žebro bude vysoké 2 mm a mezera mezi nima bude 3 mm. To je 2 a 3, to je dohromady 5.
80 děleno 5 je 16. To znamená, že bychom v těch 80 skončili tou mezerou. Jo, ale my chceme mít nahoře i dole to žebro toho jakože extruderu. Takže my to chceme 80 plus 2, takže 82 my tu baňku budeme mít. Jo? Šlo by to udělat i čistých 80, ale musel bych to přepočítávat do nějakých desetin, takhle se tomu elegantně vyhneme. A tomu vánočnímu stromečku je skutečně jedno, jestli ta baňka má 80 nebo 82 a mě taky. Takže 82, dáme si třeba 90, jo. Teď dělám půdorys, no uvidíte, jo. Takže 90 a 90. Tak. Teď si udělám jedno to žebro. Říkal jsem, že žebro bude vysoké 2 mm. Mám pocit. 2 mm. 2 mm. OK. Tak, tím mám jedno žebro. Teď si udělám těch žeber 17. Když si jich udělám 17, tak vzdálenost těch ploch horní a té úplně spodní by měla být 82, jestli jsem si to v té svojí palici dobře zesumíroval. Takže použijeme lineární pole. Budeme paternovat, čili množit part, jako díl, jo, tělo. Jakým směrem? Směrem, ten mi pomůže pomoct najít tady ta, akorát si tam musím kliknout, tady ta hranečka. Mi stačí na to, aby ukázal směr. A budu to paternovat vzdáleností 2 plus 3, to je 5 mm. Jo? Já si to teď takhle ověřím, ale já si to takhle teď změřím. Jo? Já si to zavřu jakože hotovo a dám si vzdálenost, kliknu na jednu linku a na druhou, a on mi ukáže, že je vzdálenost 3 mm tady dole. Jo? Takže vidím, jo, máme mezeru 3 mm. Fajn. Bychom tak jako chtěli. Takže se vrátím tady do toho linear patternu a dáme si místo těch dvou kopií těch celkem 17, jsem říkal, že? Máme to. Tak, máme 17 kopií. Máme žebra jak modelka, krásné. Tak, teď si zjistíme, jestli to máme těch 82 fakt. Čili jeden bod a druhý bod. Jak jsou od sebe daleko? Hele, 82. No, jsem tak blbej. Tak, to máme. Tak. Teď mám každou takovou jako pomůcku. Jo? Jde o to, že já tyhle žebra budu prostě slučovat, jo? Nebo budu používat bulenovské operace s koulí, která bude zanořená vevnitř. Jo? Já budu říkat, udělej průnik té koule s těmito těly. A musel bych jich těch 17 vybírat, jo? Což by byla pěkná otrava. Jo? Takže já si z nich udělám jedno tělo. Ale aby mohly být jedno tělo, tak musí mít společný objem, což evidentně nemají. Jo? Já vím, že tyhle ty rohy určitě půjdou pryč, jo? Takže já si tady na tenhle roh udělám skicu. Tam si udělám něco jakože cokoliv, jakože je mi to úplně jedno, ale ne od středu, ale z rohu, obdélník, jo, takhle. A tady tenhle obdélníček si vyextruduju až po plochu tu dole. Jo? A dám, že nechci nový, ale že chci přidat a dám tady merge with all, to znamená svař mi to ze vším, co po cestě potkáš. Zžuch. Ano. A hele, viděli jste, kolik, hele, já to vrátím, kolik jsem měl tady těl, jo, 17. A potom po téhle extruzi mám jenom jedno tělo a bude se mi s tím prostě líp dělat, jo. To je teď jenom taková pomůcka. Tak, OK.
Teď si nakreslím kouli o průměru 82 mm. Ale kouli, já tady žádné primitiva nemám. Já si i na tu kouli musím udělat bouli, teda křivku, skicu. Takže tady na tu přední třeba, new sketch. Tak, abych se na to díval zopředu. Včilkaj. Si nalepím linku, nakreslím linku, která půjde na střed. Jo, je prostě na středu tady toho, ale já potřebuji ten bod, aby byl v zákrytu s touhle linkou. Všimli jste si, že jak jsem kreslil, tak mi to nelepí, protože zase klasický problém, tady uprostřed nemá k čemu lepit, tam je jenom ta plocha, jo. No ale my si pomůžeme vazbou, jo. Já řeknu tomuhle bodu, bode, přicucni se, nebo prostě sjednotit, to je vazba sjednocení, sjednoť se s touhle linkou. A to je tady tato vazba, jo. Pic, jo. A ty, bode, se sjednoť s touto linkou. Pic, jo. Tak. Teď by to, když si na to kliknu, tak by to mělo být dlouhé 82 mm, což tady i vidím, že je. Jo? Čili tato linka má vazbu, ještě jednou, má vazbu, tady vidíte nahoře, svislá, má vazbu svislá, navíc má vazbu prostě ty, co jsme si teď vyrobili, jo? To sjednocení s těmato křivkama, prostě to, co jsem dělal. Tak. A teď si potřebuji tady udělat půl kruh. Jo? Na to použiju funkci půl kruh. Čili... A nebo můžu... uděláme půl... Neuděláme si půl kruh, uděláme si kruh, abych vám ukázal, jak se maže část křivky. To je jaká super věc, to mě jako DTPáka, jako vektorového grafika hrozně se mi líbí a je mi líto, že to nemám třeba v Illustratoru. Takže vezmu si kruh. A ten kruh začnu kreslit uprostřed téhle linky. Kde ten střed je, on by se mi tam měl přilepit a pokud se mi tam nelepí, hele, on by měl být tady, jo? On by měl být tady. Jo, vidíte, že se mi to tam přilepilo. Když mám nějakou linku, tak on na ten střed lepí. Ale my si to když tak pak ještě ověříme. Tak jedu až sem, si přilepím, pic. 82, no jasně, enter. A teď on mi říká, máš tady toho moc. Červené čísla, jo, nějaký problém. Popravdě řečeno, tenhle problém je, v SolidWorks se tomu říká, skica je přeurčená. To znamená, nic z toho, co po mně chceš, není nerealizovatelné, ale chceš toho po mně moc, jo. Ono to je všechno pravda, ale je těch pravd moc. Protože já mu říkám, tenhle kruh má střed na středu téhle linky. Dále ten kruh má průměr daný tímhletím bodem, ke kterému jsem se přilepil, konec té linky. A navíc má průměr 82. Jo? A on říká, no tak jako ano, má 82. Jo? Ale ty ten průměr tady nezadáváš tím průměrem 82, ty ten průměr zadáváš tím, že já mám průměr toho kruhu daný tímto bodem, koncem té linky, jo, tak prostě jedno nebo druhé, vyber si. No, mě zajímá konec té linky, takže si vezmu tu kótu a odmažuju. A je po konfliktech, jo. Tomu se v SolidWorks krásně říká, skica je přeurčená, to neznamená, že je něco fatálně blbě, ale jako, hele, rozhodni se, jedno nebo druhé, přeháníš to. Tak, ale já, abych si udělal kouli, tak nepotřebuji kruh, ale potřebuji půl kruh. Čili já mám tady linku, která se mi tady přesně protíná s linkou toho kruhu. Jo, tady tu svislou linku se mi přesně protíná s linkou toho kruhu. Ale tohle tady mám navíc, to teď potřebuji odmazat. A co je super, na to slouží tady ty nůžtičky trim. A ty nůžtičky vůbec neřeší, že tohle je kruh
A tohle je linka. Nůžtičky berou, kdekoliv se mi... Já vám to ukážu tady, jo? Teď bokem, jo? Ono se to snáze. Já tady udělám nějaké linky. Jo? A tady udělám nějak linku, jo? Tak. Ty nůžky se dívají všude, kde jsou ty linky překřížené. Jo? Čili i když tohle je jedna linka, tak nůžky nevidí tuhle tu jednu linku. Nůžky vidí jednu linku, jednu linku, jednu linku. Nebo úsečku, jo, chcete-li. Úsečka, úsečka, úsečka. Stejně tak nůžky nevidí tuhle tu úsečku. Ale vidí tady, odsud sem, pak tuhle kratičkou, pak tuhle, pak tuhle. A ty, co vidí nůžky, ty já si můžu odmazat. Takže já si můžu, hele, pic, pic, prostě kliknu na tu linku, co nechci, na tu úsečku, a takhle si můžu, jo? Jo, nakreslil jsem ptáčka. No, jo, čili to je úplně super, jo, tohle v Illustratoru je něco podobného, jo, ale takhle fikaně to nefunguje, takhle jednoduše spíš, jo, čili beru si nůžky a tady tu linku, co nechci, tak si prostě odmažu. Nazdar. Tak, teď si udělám tu kouli, jo, mám tu skicu hotovou, tak si teď udělám tu kouli. Teď mi tady trošku zavazí to tělo, no tak si ho prostě skryju. Na kouli použiju nástroj lathe. Tady tomu říkají teda revolve, jo? Tady tomu říkají revolve. No, tak, oni to v každém programu nazvou trochu jinak. Takže tady tomu říkají revolve. A je to prostě obtočení křivky kolem nějaké osy. Kliknu si na revolve a teď on se mě ptá, kterou plochu nebo skicu, nebo její region, jo, část, budeš obtáčet, jo, tuto, jo, tady vidím face of sketch 3, čili plocha skici 3, jo, já si můžu rovnou vybrat i tu skicu, protože ona je tím přesně definovaná. A teď se mě ptá, dobře, a kolem které osy to chceš obtočit? Kolem téhle, hele, máme kouli, jo, takhle se dělá koule. Můžu si vybrat, jestli tu kouli chci plnou, jedním směrem a pak teda kolik stupňů, jo. Můžu si vybrat prostě další věci, to už si pak naštudujte, jo. Tam už si hrajte, jo. Já dám prostě full, protože chci kouli. Tak, OK. Tak. Včilkaj si zviditelním ten, to mřížový. To je díl 1. A teď já chci, víte, co chci? Já chci, abych měl ty žebra jenom tam, kde je ta koule. Jo? Na to použijeme booleanovskou funkci průnik. Takže si vyberu tady boolean a řeknu, že chci. Nechci ani spojovat. Můžeme si to konec konců ukázat, jo, to je nejlepší, hele. Takže chci to jakože spojit, takže co chci spojit? Chci spojit tohle mřížový s tou koulí. Mám jedno tělo, jo, teď se mi, vidíte, mám tady jeden díl, prostě se mi to svařilo, mám jedno tělo, jo. Nebo vrátím se zpátky tady do toho, do té volby, zavřu to a dám subtract, to je vyjmout, odečíst, prostě vyříznout. Jo. Co bude nástrojem? Nástrojem bude tady mřížový. A co bude cílovým tělesem? Ta koule. OK. Hele. Jo? Vidíte, co jsem udělal. Jo? Takhle by to vlastně taky šlo, jenomže tady mi chybí ty kousky. Jo, takhle by to taky šlo. No, ale já tohle celé dělám proto, abych vám ukázal můj nejoblíbenější, a to je intersect. Jinak, když použiju nástroje, kde jsou jak union, nebo subtract, jo, tak vždycky jsou nějaké díly označené jako tools, jo, nástroje. Ten nástroj standardně, když udělám booleanovskou operaci, tak zmizí. Jo, ale já si můžu dát keep tools,
zachovej ten nástroj. Jo? Takže on to sice vykousne, ale ten nůž se tím vykousnutím jako nespotřebuje a zůstane tam třeba pro jiné vykusování nebo pro jiné operace. Jo? No, ale my si dáme intersect. Intersect, to je průnik. A chci, vytvoř mi objekt, který vznikne tak, že vytvoříš tělo, co tyhle dvě těla mají společného, tak to bude ten nový objekt, jo. Vznikne mi tolik těl, jo. Pic, jo. Tohle je prostě průnik těch dvou dílů, jo. Je to krásně barevné a to je krásně barevné proto, že on nám ukazuje, no, tohle máš ale každý ten plátek je samostatné tělo, jo. Mám jich zase 17, jo. Tak, dobře. Takhle jsem to chtěl, to je v pohodě. Teď si dám dovnitř ten, zase na to použiju funkci latte, nebo tady teda tomu říkají revolve, jo, to obkroužení profilu. Vytvořím si dovnitř, víte, jak má extruder vevnitř prostě tu kovovou část, hliníkovou nebo teda duralovou, aby mi zase někdo neříkal, že říkám hliníku dural. Tu duralovou část, jo, v které je pak vlastně uprostřed dírka, kterým vede filament dolů do hodendu, jo. Takže my si tady teď uděláme stylizovanou, jako nějakou jakože eliptickou tu středovou část. Takže si tady nakreslíme skicu. A ta skica. Tentokrát použijeme tady takovouhle křivku a chci, aby se mi to chytlo tady někam na ten kraj. Čili my si teď trošku pomůžeme, já vám ještě co ukážu. My si pomůžeme tím, že si první na tuhle tu rovinu nakreslíme úsečku, která bude začínat ve středu a bude končit tady na konci. Jo? A ono by to šlo i bez toho, jo? Ale já vám to chci prostě ukázat. Tím si vytvoříme bod, na který pak přilepíme tu naši křivku. Jo? Čili já jsem teď tu skicu zrušil a chci teď kreslit na tuhle plochu. Jo? A tady všechny tyhle ty těla by mi jako dost teda zavazely. Takže já je buď můžu jedno po druhém skrýt, buď tady takhle hide, jo, a tak dále, anebo tady je můžu skrýt očičkama, nebo si kliknu jenom na to jedno, co chci, abych viděl, a dám hide other parts, to znamená schovej ostatní díly, než ten jeden, který mám označený. A je to, jo? Tak. Takže teď si tady dám nový sketch, tady na tu plochu, jako skicu, zase se na to chci dívat trochu jak člověk, a tady si nakreslím úsečku, která půjde takhle a takhle, jo, vidíte, že mi to tam lepí, vytvořilo mi to tu vazbu, jo, zase. Jo, vidíte, když najdu na ten bod, tak tady mám vazbu. Ta vazba říká, tenhle bod, téhle úsečky je přilepený na tuhletu linku okrajovou, jo, na to kolečko, na ten kruh. OK, to mám, jo, mám tady tu skicu. Teď si to samé udělám na té spodní, na tom spodním díle, který je vlastně identický. Takže co teď? Kliknu a dám hide all parts, skryj všechny a teď dám show all parts, jo? Ukaž všechny díly. Zase si vyberu ten spodní a dám hide other parts, schovej ostatní díly. Pic, jsou schované. Tak. Teď, protože ty díly jsou identické, tak já si teď vyberu tu plochu, jo, na tomhle dílu prostě, dám si vytvořit nový sketch, kliknu si na tuhle linku a dám use. A ona se mi tady propíše, protože tyhle dva díly jsou identické, jo. Nemůžu ho nakreslit úplně stejně znovu, jo, ale můžu si ho takhle skopírovat, jo. Tak. Teď si tenhle díl zase schovám. Hide. Jo, já jsem si teď akorát schoval tu skicu, ne to tělo. Hide. Zase
To škurně. Tak. A teď si dám show all parts. Ukaž všechny díly. Tak, mám to. Tak a teď si tady teda nakreslím novou skicu na tuhletu plochu, nebo ne plochu, rovinu, na tuhletu rovinu, na stav chod platu. Chci se na to podívat zepředu. A teď tady vidím koncové body těch křivek, jo, těch úseček, co jsem si tady nakreslil. Ty já použiju. Ty já si můžu klidně přejuzovat do mojí skici. Do téhleté nové skici. A teď mezi nima nakreslím křivku. Klik. Klik. Escape. A teď si tímhletím, ale kuž. Musím si ten nástroj odznačit, už ho mám odznačený. Teď si prostě tady vytvořím nějaký tvar. Jo, jaký budu chtít, to už je na vaší volné tvorbě. Ani to nemusí být jako nějaký symetrický tvar ve smyslu jako stranově identický. Jo. Já si třeba udělám takhle těžší spodek, lehčí vrch, jo, třeba něco takového si můžu udělat. To je krása převeliká, že? Tak, třeba něco takového. Tak. Čili mám tuhle křivku, ale ještě si tady musím dát jednu čáru, linku, abych ten tvar měl uzavřený, jinak bych ho nemohl rotovat. Mohl bych ho rotovat, kdybych chtěl dělat jenom plochu, ale kdybych dělal tělo, tak ne. A navíc si tím vytvořím tu osu, kolem které budu rotovat. Tak a potvrdím. Tak. Teď si to nebudu skrývat, ty těla, mohl bych jednoduše, ale nechám si je tam. A dám si, že chci zase revolvovat. Chci revolvovat tuto skicu, co jsme si teď vyrobili. A chci to, co vyrevolvuju, co vytočím, jo, tak chci přidat ke všem. Jo? Tím si ty těla zase spojím. A jaká bude osa rotace? No tady ta, co jsme si nakreslili. Pic, jo, a vidím, bylo to úspěšné, mám jenom jedno tělo. Tak, OK. Tak, krása veliká, že? Jo, no. Terasky si tady nahoře nakreslíme nějaký prostě kousek válce, nebo jak to říct. Bude to na téhleté rovině, ze které jsme vlastně původně vycházeli, tak na téhleté rovině si dám novou skicu. To bude ta trubička, na které pak bude nějaké očko, jo, kde to bude nějak zavěšené. Takže si tam prostě uděláme nějaké kolečko průměru, já nevím. 10, to je možná moc. 8, 7, 6, 5, 6, 7, ukaž kolik si to takhle líp představím, 8, takže 8, tak, jo, tuhle tu skicu si vytáhnu do prostoru, extruduju, kolik, ukažte, to je moc, že, jak. Já takhle trošku míň. To už je na každém soudruhovi. 7. OK. Tak. Tady si dám nějaké zaoblení, ať je to krásné. Ale ne 5, ale jenom 3 třeba. Jo. Tak. A teď tam udělám nějaký ten háček. Ten háček uděláme třeba jak, možností je samozřejmě více, ten háček uděláme
Dobře, takhle by to šlo. Uděláme ten háček přes čtvereček. Takže na tuhle tu skicu, na tuhle tu rovinu si udělám novou skicu. Vezmu si nástroj čtvereček od rohu do rohu. Tady mi to zase nalepí svině, ale nevadí. Hele, já si to takhle nějak jakože nachystám. Třeba takhle. A zase budeme vazbit. Ty body se přichytní na tuhle křivku. Dž, nejde to. Proč to nejde? On se ptá, no ale jako kam? Jo, protože on se může tady všude přichytit na tu křivku, jo? Jo, proto on říká to jako hochu, a už to jde, jo? Ale já jsem chtěl, aby to bylo až do kraje, jo? Čili mně se to moc nelíbí, jo? Čili já to vrátím. Zase šlo by to jinak, ale opakování matka moudrosti. Čili já si tuhle tu skicu odložím za roletu. A na tuhle tu plochu si udělám novou skicu, kde půjdu odsud sem. OK. Tak, teď si roletu vrátím. Otevřu si tady tu skicu s tím čtverečkem a řeknu tomuhle bodu toho čtverečku, víte, kde teď jsme, jo? Jak jsme kreslili ten čtvereček. Ten obdelníček. Řeknu tomuhle rohu, ty rohu jdi na tenhle bod, sjednoť se s ním, jo? A ty rohu jdi na tenhle bod a sjednoť, ne, kótu. Ještě jednou. Roh, bod, sjednocení. Tak, tím to mám jistotu, že to mám naprosto tam prostě, jak to má být. Tak, jak z tohoto kďasu chci udělat očko nebo háček? No hele, úplně jednoduše. Jak tohle je velké? Tohle potřebuji vidět. 8 mm. 8 mm je tohle dlouhé, tahle linka. Fajn. Já si teď tady tuhletu věc, ten obdelník, vyextruduju. Vyextruduju si symetricky. Vyextruduju si do nového objektu. Čili nebudu to svařovat. A nedám tomu 8, ale třeba jenom, to bude stačit 3. No určitě, to by mělo pak nám držet, až to budeme za to věšet. Jo? Se nám to bude věšet. Moc hezká půdička. Očičko. Tak, OK. Jo, a hlavně důležité je, že to mám jako nové tělo, jo? Že jsem to nesvařil. Vím, že tohle mám dlouhé 8, tím pádem, pokud si na tuto hranu a na tuto hranu dám za oblení 4, tak mi to tady musí udělat kruh, jo? Čili ne 5, ale 4 a mám tady takový hezký, ne kruh, půl kruh, jo? Fajn. Tak, jsme chtěli, tak se nám to líbí. Teď si kliknu na tuhle plochu, dám si, že tam chci zase překvapivě nový sketch. Dám si, že chci tuhle plochu, vyberu si ty křivky, akorát teď se zase clear selection, jo? Zase jsem to měl označeného moc. Takže vyberu si tu linku a dám use. Vyberu si tuhle linku, dám use, tuhle linku, dám use. SolidWorks bych si mohl takhle převést celou plochu, tady to prostě nejde končit. Tak, teď mám tyhle ty linky takhle skopírované, jo. Teď si je vyberu, všechny, a dám jim offset, jo, posun. Ne 5 samozřejmě, ale jenom tak, jak jsme tohle udělali dlouhé 3 mm, že? 3 mm. Takže 3 mm. To je snad i příliš. I když my tam budeme jenom provlékat provázek. Dobře, dáme. Dáme 2. Nebo 1,5. Ne, to je, ať to drží. 2. Dáme 2.
OK. A já tady tuhle extruzi, co jsem dělal, změním taky na 2. Jo. Jde mi o to, abych tohle, jak je to dlouhé, 2 mm, abych tohle měl stejně hluboké jako clear selection, jako tyhle linky mám daleko od sebe. Jo, taky 2. Jo. Clear selection. Tak, teď se vrátím do té skici tady s tím okýnkem, nebo jak to nazvat. Tak, a tuhle tu si teď vezmu a sesunu si dolů. A ona nejde, protože ona má tu vazbu toho offsetu, jo. Nevadí. Ale já si prostě normálně takhle vystřihnu. Ovšem tím i ta vazba toho offsetu tam furt trvá, jo. Kdybych to potřeboval později posunout, tak se mi to furt bude dařit. A dám si to prostě až sem dolů. A sem dolů. Teď bych chtěl, abych to měl v rovině tady s tím bodem nahoře, jo. Tak si na ten bod ukážu. Hele, vidíš, ukazuju ti na ten bod, tak až budu dole, tak mi ukaž, aby to bylo v zákrytu. On mi pak jako když napoví, jo. Ale musím mu ukázat, k čemu chci napovědět. Tak, tohle mám. A teď mám tady těch linek nějak moc, jo. Já chci tenhle ten tvar použít na udělání díry dovnitř, ale to bych se mi úplně nepodařilo, jo. Ono by to popravdě řečeno šlo. Jo, dívejte, šlo by to, jo. Že bych mu řekl, tuhle tu plošku použij a udělej díru. Jo. Do tohoto dílu. Jo. Ale to bych vám zase neukázal, aby jsme si to nezopakovali construction linku, čili měkkou tušku. Jo? Čili já si vezmu, že tahle linka a tahle linka a tahle linka v téhleté skice s tím okýnkem bude construction. Jo? To je potřeba si připomínat. Jo? Čili já tady mám deselect, clear selection. Já tady mám vlastně dvě linky na sobě, jednu tady dole. Tady mám tu dlouhou construction a pak tady mám normálně plnou, jo, ostrou linku. A on jenom tu ostrou linku bude brát na to řezání. Construction on při těch funkcích prostě ignoruje. Takže potvrdím. A teď si dám, že chci extrudovat a na extruzi použiju nejenom plochu z té skici, ale celou tu skicu. Jo, ale že chci removovat a z čeho, tady si, on neví z čeho, no tak mu tady, protože on, tady je tělo, hele, z čeho to chceš vyřezávat? Takže tady merge scope, čili to je ta oblast, kde zadávám objekty těla, kterých se to má týkat, ta operace, takže tady klikám a říkám, z tohohle to vyřízni. OK. A jak daleko, dobře, budeme poctiví, dáme zase po plochu. Vyřízni to pod tuhle plochu. OK. Tak. Teď máme. Víme, že tohle má 2 mm. Víme, že tohle má 2 mm. Jo. Tím pádem clear selection. Vím, že když tady na tyhle věci, na tyhle linky dám zaoblení 1 mm, tak se stane co? Čili zaoblení. Ale ne 5 mm, ale jenom 1 mm radius. A chci tohle zaoblit, a tohle zaoblit, a tohle zaoblit, a tohle zaoblit. On mi pokračuje, protože mám zapnutý tangent propagation, jo. Jo, a je to. Jo, vidíte to. Jo, čili z hranaté věci jsem udělal krásně zaoblenou. Já bych to samozřejmě mohl nakreslit tak, že bych kolečko tady poslal po křivce, jo, a... Ale prostě... Tohle je jednodušší než posílání křivky po křivce. Jo. Tak. A teď si to zase booleanovsky tohleto svařím s tímhlectím. Takže booleanovská operace. Budu teď uniovat, čili svařovat. A chci svařit ten háček s tou baňkou. OK. Tady je takové nehezké, tak si to tam zkusíme trošku zaoblit.
5 je moc, jo, dáme třeba 2,5, jo, 2,5 tady a tady. Jo? Takhle to uděláme. Třeba. No, to už. Také detaily už si udělejte podle sebe. Podaří se mi i tuhle linku zaoblit? Já už myslím, že... I když ne, tu nechám. Ne, to je jak na baňce, je to tam takové jako ostré. Jo, tak. Fajn, to bychom měli. Tak a teď si tady dole nakreslíme extruder. Ten extruder bych chtěl nakreslit jako čtvereček, který prostě vytáhnu do prostoru. Posunuj se mi. Tady na tuhle tu plochu, jo. Ona tady je plocha jako kulatá, jo, ale já myslím na tu takhle, na tu rovinu. Jo, když se takhle podívám z boku, tak na tuhle tu rovinu, kterou tam teď nemám, jo. Tak bych chtěl nakreslit čtvereček, jo. Tady je to trošku vončej. Kdyby byl v SolidWorks, tak si kliknu na tu hranu a rovnou z té hrany určím rovinu, jo, i tím definuju. To tady nejde, jo. Na druhou stranu mohl bych si pomoct zase tak, že bych si z boku nakreslil dva body, jo, a ty by mi stačily, které by mi pak spolu s úhlem při vytváření roviny, jo, pomohly tu rovinu vytvořit tam, kde chci. To jsme dělali v minulém videu. Jo, ale já jsem tady už něco kreslil dneska, jo? Vidíte tady tu linku, jo? Jak jsme dělali tam vnitřní tvar, tak já jsem tady jako pomůcku měl vnitřní linku nakreslenou na ploše, která tady teď už není, protože už se to tady zavařilo tím vnitřním tvarem, ale ona popravdě řečeno, tahle ta skica, jo, si sebou pořád nese i tu plochu, na kterou byla nakreslena, jako rovinu a já ji můžu i dodatečně použít, jo. Tohle se neděje moc často, ale když se to děje, tak vám to zrovna hrozně pomůže, že si nemusím tady kreslit body pro vytvoření roviny a tak dále. Já si teď to tělo schovám, abych se k tomu dostal a vidíte, tady je to vidět. Tady mám tu skicu a tady je ta plocha, ona to není plocha, to je rovina vytvořená z té plochy, jo. Takže já si teď tuhle tu rovinu, která sloužila téhleté skice, můžu použít klidně pro vytvoření nové skici. Takže si na to takhle kliknu, nová skica, tralala. Akorát bych se na to chtěl dívat teda z druhé strany. Tralala. Tak, no a udělám si tady teď to vyloženě jako jedno, že? Čtvereček ze středu, jako když půdory z toho Hodendu, jo. Hodend má kolik? 15x20, jak kdy. Zase ať to není nějaký nesmyslný rozměr, jo, ať je to jakože jako. Kolik? 18, klidně, krát 13, jo, ať tam nemáme nějaké setiny, ať to nevypadá, že to dělali nějací diletanti, jo. I když dělám věci náhodně, tak je fajn si tam pak začistit nějaké ty tisíciny, jo, tak. Teď tu skicu mám tady hotovou, ten čtvereček, teď si ten díl zase zviditelním, ten hlavní. Vezmu si tu skicu, co jsem si teď vytvořil a vytáhnu si ji do prostoru, na druhou stranu samozřejmě. Podívám se na to z boku, to by byl trošku dlouhý hodend, pravda, není liš, pravda, takže hodend bude nějak. Pojď dalu. Kolik? Ty tady mám 6,5, tak dám třeba 7. Ještě víc. 8. 8 třeba. OK, svařilo se mi to s tím, to je fajn. A teď si na ten hodend samozřejmě musím dát i trysku. Takže nová skica. Díváme se na to jako člověk. A zase od středu. Tady si dám kolečko, zase na ten střed, tryska, je to zase jako jedno, jo, prostě, fakt. Ne, nebudu si měřit, jaký má průměr tryska, nebudu, vydržím to. Tak akorát tam dáme nějaké lidské číslo, takže 8 třeba, když tak si to zvětším. OK. A teď si to kolečko
vytáhnu zase do prostoru, jakože na výšku té trysky. Ta tryska může být vysoká, jak? Jak mi to pomalu reaguje, no jak natáčím to, jak ten monitor natáčím jako video, tak je to trošku náročnější pro ten počítač. Tak, dejme tomu takhle. Takhle třeba, jo. Kolik je to? Tak 6,7, tak 6,5, jo. 6,5. OK. No a jak si z toho teď udělám trysku? A přece jednoduše srazím si tam hranu. Čili vyberu si tu hranu, dám tady sražení hrany nebo zkosení, 5 mm je samozřejmě moc, dám 4, ale já to chci udělat dvěma rozměry, jo? Nechci to pod 45 stupni, takže tady dám 2. Tak, tohle co dělá, je, co to přepínám, to už jsme si vysvětlovali, to už znovu vysvětlovat fakt nebudu. Tady nechám 5, tady dám kolik? 3. 3,5. Třeba. Tak, pic, mám trysku. No a protože jsme vrtáci, protože jsme nesnesitelní puntičkáři, tak si tam dáme samozřejmě ještě 6 hran. Takže nový sketch, tady na tu spodní hranu té kostky. Podíváme se na to zepředu jako člověk. Tady si vezmeme tohleto. Třeba takhle. Kolik? Bude jich 6. A když si chci učit rozměr, teď je to jedno, ale kdybyste to někdy dělali, si tady 6 hran, tak ten rozměr té matky si určíte touhletou koutou, takže to bude 10. Je málo. 11. Ale v reálu určitě 11 není, ale to je jedno. Tak. A teď si to, ten šestihrán, tu poslední skicu si zase vytáhnu do prostoru a dám si to po vertex. No, tady bych teď v SolidWorks mohl vybrat tu hranu, ale nevyberu tady. Tak jo, dáme to prostě rozměrem na slepo. Zase by se to dalo očůrat, ale někdy, když něco nejde, tak je nejjednodušší to prostě rychle nějak udělat, jo, a jedeme dál. Dvě je moc, tak zkusíme 1,8. Takhle třeba. Jo, a mám takovouhle krásnou trysku. Tady samozřejmě dírku 0,4 fakt nemá význam dělat, to fakt nevytisknem, jo. Tak, vám se na to z boku. No vida, jeďte na tu baňku baňatou. 3D tiskařskou, jo. No a když se v tom budeme ještě trošku vrtat, tak víte co? Tady by mělo být ještě z boku. By mělo být topení a čidlo, že jo? Já vím, je to nesmysl, no ale tady by mělo být topení a čidlo. Dobře, nedá se svítit, musíme to udělat. Takže, jak to uděláme? Musím si udělat roviny, které budou na středu těch prostě jakože drátů, jo? Takže vytvořím si rovinu posunutou. Určitě ne 25, ale kolik 2. Ale na druhou stranu, to je málo, 3. Dejme tomu 3, to je jedna rovina. A druhou rovinu si tady vytvořím. Taky posunem od téhle plochy. A dáme třeba 4 a samozřejmě na druhou stranu. Tak tady máme takovéhle roviny. Teď si na tuhle plochu nakreslím skicu.
Teď jako vyloženě trošku jako tvořím za pochodu, jo? To mě napadlo až teď, že by to tam mělo být. Tak. Chci to tady na to. Vytvořím si tedy kolečko, které bude dělat jakože to topení. Topení bývá většinou 5, 6, dáme tady třeba 5. A řeknu si, že ten středový bod té kružnice, no teď bych potřeboval, aby se mi to přilepilo tady na tu rovinu. Tohle tady taky nejde, v SolidWorks to jde. No, některé ty omezení jsou pro uživatele SolidWorks takové trochu matoucí, ale nevadí to ničemu. Já si to nachystám předtím. Já si teď tu skicu vrátím pod roletu. Vrátím si tu skicu pod roletu a nakreslím si na tuhle tu rovinu, kterou si teď vyberu takhle, protože se mi to tam umotá ten výběr. New sketch. Nemám tu new sketch. Jo, tady je new sketch. A já si tam propíšu tuhle linku, jo. A vím, že tady mám linku přesně OK. Jo, teď si vytvářím pomocné objekty. To samé udělám tady. Use. Jo, tady jsem si propsal. Tak. Teď si vrátím tu naši skicu zpátky s tím kolečkem. Podívám se na ní zepředu. Teď nevím, co jsem udělal. Jsem se nějak špatně uklikl. View normal to skočilo, nevím, jsem se nějak uklikl. No a teď si dám prostě střed, si přilepím na tu křivku, jo, nemusím tam ani dělat vazbu, pravděpodobně by se mě měl přilepit sám, nechce se mi lepit, nevadí, tak já si to udělám takhle vazbou sjednocená, jo. Tak. Má to nějaké zpomalené odezvy, to je tím nahráváním toho videa. Mac Pro se hezky potí. Tak. Máme? No a teď si uděláme to samé tady jakože čidlo, jo, jakože termistor, pouzdírko pro termistor. Takže nová skica, pohled zepředu, tady jakože termistor, jako, bude, já nevím, zase, ať se to dá dobře vytisknout, ať je to tam znát, jo, tak dám třeba 2,5, 2,5, tak, a sem, a sjednotit, fajn, OK, tak teď tady naznačím, jakože tam mám ty, že to, víte co, ten, to topné tělicko vždycky trochu trčí ven, jo, takže já si ho trošku vysunu, tohle je opravdu moc, takže na tuhle stranu to dáme třeba jeden, a na druhou stranu to dáme kolik, 20, to je moc, 17, 16. Dobře, 15. Třeba takhle, jo. OK. Tak máme termistor, vidíte, jak nám trčí, teda ne termistor, topné tělisko, jak nám trčí z toho, z odendu. A teď stejným způsobem tady naznačím, jakože ten termistor, to čidlo, jo, já ho třeba na Felixovi mám v takové dutince, takže tam to tak fakt vypadá. Takže vezmu si tenhle sketch, ale ten teda bude čouhat jenom z jedné strany. Termistor nebývá skrz, jo, takže zase tam dám třeba ten 1 mm. Tak, OK, tak. No ale do toho samozřejmě vedou taky dráty, že jo. Takže já si tady nebudu dělat jeden drátek, druhý drátek, který reálně vede z termistoru. Opět musím myslet na to, že to budu tisknout, jo, musím být schopný to vytisknout, jo. Takže tady prostě bude jakože drát a tady bude taky jakože drát jeden, jo. Ten drát si udělám takovýmhle způsobem. Udělám si křivku jako cestu a po ní pošlu jednu křivku. Uvidíte, hele, dívejte se, všechno se rozvíte. Takže
na tuhle tu rovinu, co jsem si tady vytvořil, jo, co je ve středu toho tělíska topného, jako když, tak si dám nový sketch, podívám se na něho z boku a teď si udělám křivku, jakoby cestu toho drátu, jo, čili takhle nějak, jo, zase musím myslet na to, abych si to vytisknul. Určitě mi tady ten bod pak musí lepit s touhletou čárou, jo, čili já teď udělám takhle nějak. Tady to může jít někam dovnitř, tam je to skoro jedno, jo. Tak. Takže takhle. A tenhle bod, podaří se mi sjednotit s tímhletím? Podaří. Tak. No, on by ještě úplně ideálně ten bod měl být na středu tady toho. Já si ty vazby vymažu. Na středu tady toho kolečka. Tam by se mi mohl chytit bod. Nechytne. Jsme v SolidWorks přece jenom. Ale nevadí, my si poradíme. Vrátím, zaroluju si tuhle tu skicu s tou křivkou, jo, poslední, co je teď oranžová, si zaroluju zpátky, dám si ji pod roletu. A tady si vytvořím nový sketch. A ten sketch bude obsahovat, ta skica bude obsahovat pouze střed tady toho kruhu, jo, ale on mi tady zase nenabízí mi automaticky ten střed, což by teda mohl, jo. Jo, už mi ho nabízí, ale trvalo mu to. Tak pic, OK. Jo, a druhou skicu si vytvořím tady. Nová skica a taky, jo, jde mi o střed toho kruhu, protože tam musí končit ta křivka. Čili zase vezmu si jenom bod a nabízej, jo, už nabízí. Pic, tak. I kdyby nenabízel, tak bychom to obešli, ale víte to, když nabízí, je to jednodušší. Tak. Teď si zase odroluju tu skicu s tou křivkou. Tak. Jdu do ní. A řeknu té křivce, vytvořím si vazbu, že tenhle ten bod bude sloučený s tímhletím bodem. Jo? Mě tam takhle hezky skočí. To jsem přesně chtěl. Jo? Podívám se na tu skicu. Ještě si otevřu, ještě si dotvaruju. Podívám se na ní z boku. Jo, to je skica, po které mi pak půjde jakože ten drát do toho topného tělíska, jo, tak já jim. Teď hledím blbosti, které fakt jsou nepodstatné. Ale musím myslet na to, že já to pak budu tisknout odsud nahoru, jo, takhle budou tiskové vrstvy, jak teď jezdí myší. Čili já budu tisknout tady nahoru, tak abych si tady neudělal zbytečně strmý ten, takže já si to udělám spíš takhle. No, dejme tomu, jo, ať se mi to tam dá vytisknout, OK. Tak, to mám jednu křivku, teď si úplně stejnou křivku, nebo podobnou, udělám na pro drát toho termistoru, což bude zase new sketch, tady na tu plochu zase, jo, co nám dělá střed toho termistoru, tak si udělám new sketch, zase se na něho podívám takhle hezky z boku. A zase si vezmu křivku a tady nějak zase nějak podobně, jo. Je to termistor, ten drát bude určitě tenčí, takže si ho udělám trošku jinak, třeba takhle, jo. Je fakt jedno. Dívejte, teď to se zdá, že bych mohl jako už tu křivku tvarovat, ale nemůžu, jo, začal bych kreslit novou, protože furt mám vybraný nástroj tvorby křivky, jo. Je taková otrava, musím si to odznačit, nebo zmáčknout escape, tím se to taky odznačí. Tak, a zase si tenhle ten bod sloučím tady s tím bodem, co jsme si před chvilinkou udělali, s tím středovým, jo, tady, vazba, sloučit, pic. Hlavně na takové věci, jako je tažení po křivce, revolve a tak, je nezbytně nutné mít to všechno přesné. Jo? Jestli si to tam prsknete nějak od oka, tak on vám řekne, ne, operace nejde udělat, protože zkontrolujte geometrii a já nevím co. Jo? Tak dejme tomu.
Tak, teď mám cesty, jo, ty křivky jsou takové cesty, po kterých pošlu kolečko, které mi udělá ten drát. A teď si musím dělat ty kolečka. Teď si udělám jako když průměr toho drátu, jo, tak začnu tady na tom topném tělísku, takže tady zase si udělám nový sketch na téhle plošce. Zase se na ní podívám z boku. Průměr toho drátu jakože bude, ale on mi to tam nepřilepí, to je prostě pacholek. Můžu aspoň vybrat ten bod? Můžu, no tak já si ho tam pak přilepím vazbou. Průměr toho drátu bude, kolik, musím to dát vytisknout, jo, tak aspoň 3. 3, odznačím a vezmu střed. Vezmu tady ten bod a dám vazbu sjednotit. On by mi to teda mohl nabízet rovnou, no, ale prostě nenabízí. Fajn, to mám tuhle tu skicu na vodič k topnému tělísku. A teď si udělám vodič, nevím, jak se mi vytiskne, uvidíme, jo, prostě uvidíme k tomu termistoru. Takže budu kreslit skicu na horní stranu, jo, tady na horní stranu toho, tu plošku toho termistoru, jakože. Nový sketch, zase se na to podívám, ale zepředu. No a zase udělám nějaké kolečko. No aspoň jako takhle, jo. Nevím, nevím, jak se vytiskne, uvidíme. Já to pustím možná tisknout na deltu. Ať to stojí za to. Chci to tisknout z fajnového filamentu, ze Silver Rapunzel. Takhle třeba 1.8. Jo. A tohle si odznačím a vezmu si ten střed a vezmu si střed kruhu a dám sjednotit, aby mi to skočilo hezky do prostřed. Jo. Teď mám jistotu, protože je to tam dané vazbama a prostě je to natutý, jo. A ten program to taky ví, že to tak je, jo. Že střed tohoto kolečka, co jsem si nakreslil, je na naprosto stejné pozici jako první bod tady téhle křivky. Jo. Takže já si teď vezmu nástroj sweep a budu přidávat objekt a teď on se mě ptá, vyber plochu nebo část skici nebo samozřejmě celou skicu k vytažení, k tomu sweepnutí, jo. To je tahle ta skica. Tak, a teď se ptá. Tak, a teď mi řekni, po které křivce to mám poslat. Pošli to po téhleté křivce. Jup, a mám to tam. Vidíte? Mám drátek, jakože. A on se mi tam, proto bylo jedno, kde to tady na druhé straně končilo, protože to prostě končí někde vevnitř, jo? Tak. A stejným způsobem si teď nakreslím ten vodič, nebo vytvořím tu funkci sweep, ten vodič pro topné tělísko, jo? Takže zase funkce sweep, chci přidat ke stávajícímu tělu, nechci vytvářet nové, co budu posílat po křivce, teď si můžu kliknout sem klidně, jo, jestli se mi to podaří, ano, a po které křivce to budu posílat, po téhle, mám to, tak, jo, mám takový jakože pseudo extruder, jo. No, opravdu řečeno, když si představím, že to budu takhle tisknout, bude to dobře? Jo, bude to takhle tisknout, takhle to budu, já si to teď tady potom si to rozdělím podle téhle roviny na půlku a budu tisknout půlku jednu a druhou půlku směrem dolů. Jo, takže jo, takhle se mi to tisknout bude dobře. Kdybych to dělil podle téhle té roviny, tak by se mi to dobře netisklo, protože by nic, nic, nic a najednou tady drát, jo, který by visel ve vzduchu, jo, takže dobré, dobré, jo, dobře, Ogaři. Tak. A teď už nám zbývá opravdu závěr, a sice udělat si vevnitř dutinu. Uděláme to hrozně jednoduše. My si to rozdělíme, tím získáme dvě plochy, kterými se dá dostat dovnitř a zase si to pak svaříme. Jo? Takže pojďme na to. Rozdělíme si to třeba podle téhle té plochy. Jo? Podle téhle té plochy. Jo? Takže vezmu si nástroj rozdělit, split. Jo? Chci rozdělit
díl, část, part, ano, který, no tu baňku, že jo. A čím to chceš rozfiknout? Touhletou plochou, jak je tahle plocha, tak mi to tam fikni. Pic. OK. A vidím, když to tady posunu, že mám dvě, měl jsem předtím jednu část, teď mám dvě, jo? Tak si tu jednu skryju, no, prostě jsem si to rozřízl. A teď tuhle tu plochu použiju pro nástroj skořepina. Jak jsem říkal, že skořepina někdy funguje a někdy ne, u jednoduchých tvarů funguje vždycky. U složitějších tvarů často selže. Jo? Prostě říká, ale tady já se nevejdu. Jo? A já teď nevím, jestli selže nebo neselže. Jo? Jak se vypořádá tady s tímto. Jo? Čili já dám, že chci stěnu, ono se to bude tisknout pak na placato do výšky určitě aspoň 2,5 mm. Jo? Takže vezmu si nástroj skořepina, šel, jo? Kterou, jo, holou, aha, tak tady bych asi mohl udělat holou, aha, tak je tady nástroj, šlo to i bez toho rozřezávání, to asi bude na to. Mhm. Nevadí, to bychom si zase neukázali, rozřezání a opětovné svaření, které se používá na spoustu věcí. Takže, kterou plochou budu koukat dovnitř? Touhletou. A 2,5 jsem říkal, že? No a hele, povedlo se to, tak super, zvládl to. Zvládl to, šel na jedničku. Super, jo, nechám tam 2,5 tu stěnu. Možná bych mohl dát i 3, jo, ať se mi to tam pak hezky zavře. Že tady budu tisknout prostě do vzduchu pak, jo. Tam žádné podpěry samozřejmě nebudou. Jako mohl bych, ale pokud můžeme, tak se podpěrám vyhneme. OK. Jo, takže tuhle půlku mám vyšelovanou, vyplášťovanou, vydlabanou. Tak si tu část schovám. Zobrazím si tu druhou. A co, tady se to taky povede? Vezmu si zase nástroj. Z nástroji šel. Zase kliknu, kterou plochou půjdu dovnitř. Touhle. A měl jsem tam 3, že? Tak. No, zvládl to výborně. Jo, opravdu. Všechna čest. Perfektně to zvládl. Hm, to se ti povedlo, tahle ta půdička. On shape. Tak. Teď si zobrazím i tu druhou část a teď ty díly zase svařím dohromady. Jo? Takže si vezmu funkci zase naši známý boolean, jo? Použiju funkci union, čili svařit a řeknu spoj mi tenhle díl s tímhle jakoby vždycky jedním byly. OK, vidíte a už tu mám jenom jeden díl a ne dva. A kdybych se chtěl podívat dovnitř, jestli tam ta dutina opravdu je, tak si označím třeba tuhle tu rovinu, jo, ta, která je prostě uvnitř, jo, která je prostě v tom smyslu, v směru, ve který nás zajímá. A tohle už jsme si taky ukazovali, podíváme se dovnitř. Tak, jo, rovina řezu, takzvaná, jo. Takže jsme si udělali řez, teda udělali jsme si řez a použili jsme na to rovinu. Jako rovinu řezu, jo? A tady se můžu dívat, jak mi to tam hezky. Já myslím, že budeme spokojení. Tak jo, rovina řezu. Takže teď si to vypneme. Tím to máme hotové a teď si to musíme nachystat k tisku. Ve smyslu, takhle v kuse by se to tisklo blbě, jo? Na špičce. Tady ty plochy. Jak jsem říkal, budeme to tisknout na boku. Ale ne v téhle orientaci, ale jo, v téhle orientaci, jo. Čili si to rozříznu podle téhle roviny, jo, tím i ten háček bude rozříznutý, pak si to prostě slepím vteřinákem, jo. Takže celý ten objekt, celou tu baňku si teď rozříznu, takže použiju funkci split, kde který díl budu fikat, no tož tu baňku jiný tu nemáme. No. Už ho má. Tak a čím budeme fikat? No tady tímhle budeme fikat, touhle rovinou. Jo, vidím, že už mám zase dva díly. Tohle jsou zrovna ty funkce, kdy my teď řežeme, není to úplně strašně složitý díl, ale není ani úplně jednoduchý, jo. A je to okamžik a je rozdělený, jo. Kdybych to dělal na slabém počítači, na svém doma, tak to bude trvat určitě díl, jo. Tak a mám to. Jo, mám to rozdělené.
zase se můžu podívat, jo, kdybych si nevěřil přes řez, jo. Vidím, jo, že to tady mám prostě rozdělené, jo. Super. Super. No a teď si to vyexportuju. Si to vyexportuju, takže si vyberu tenhle ten díl a řeknu mu exportuj mi ho. Nastavení nám všechny zůstaly. Jo, ještě jsem si to mohl pojmenovat, že? No, tak... Ale já to vrátím teď. Já ten split, co se všechno, na co všechno se dá použít parametrické modelování. Já teď to rozdělení zaroluju pod roletu, jo? Čili není aktivní. Abych nemusel přejmenovávat dva díly, jo? Tak teď si ten díl přejmenuju na 3D baňka. Jo? A teď si zaroluju zpátky ten, teď si vrátím do hry zpátky to rozdělení. Tak a mám tady dvě 3D baňky. Jo? Nemusel jsem přejmenovávat dva díly, ale jenom jeden. No. To je jenom taková. Lenox se někdy nejvíc nadře. Tak, export, první díl. Abych tady měl předvyplněné jméno, chápeme, jo? STL, binární, v milimetrech, fajnové rozlišení, download, OK. Tak, čekám, jestli už mi to stáhnu, ukaž. No, ještě mi to nestáhnu. Ještě to trvá. Tak si dám zatím ten clear selection. Teď to tam asi chroustá někde na serveru. Export. Dvojka. STL binary. OK. No. Zatím nic nestáhnu. Počkáme. Takže. Já jsem to vystřihl a uběhlo asi 5 nebo 10 minut, po kterých se nic nestáhlo, takže jsem OnShape restartoval, respektive restartoval jsem celý internetový prohlížeč, takže jsem se odhlásil a zase přihlásil a teď už ten export funguje, jo, bylo to tam nějaký rozbitý. Musel jsem se prostě odhlásit a přihlásit. No a teď to tady mám okamžitě. Tak jo, takže máme to stavžené ve stélku a teď vám nějaké nastavení sliceru, ani to základní ukazovat nebudu, protože to budu tisknout na deltě a nemělo by to valný efekt. Tak. Tak, takhle to mám nějak na deltu nachystanou. Není to nějaká jako, je taková jako slušná kvalita, není to nějaká mega, myslím ohledně rychlosti a výšky vrstvy, ale i tak to bude nějakých 9 hodin, takže spíš tak 10. No, ale je dost velká. A 120 gramů drahého Silver Rapunzel filamentu, ale tak co bych pro vás neudělal. No, tady se nám to bude takhle mostit, zavírat, tam to třeba asi bude trošku fuj, ale to nevadí, protože to bude vevnitř. A tady nahoře už by to mělo být zavřené pěkně. Tak, delta už to prdí. Že rychlost není z nejmenších, ale i tak to bude tisklo 10 hodin. Tak, už to bude vytištěné za chvilku. Vypadá to dobře, delta se opět předvedla. Nějaké ty chlupy tam jsou, ale jednak to na tenhle filament tisnou dost velkou teplotou a druhá ten filament mám už dlouho venku, takže je trochu navlhlý. A to nevadí, to se opálí, ožehne. Tak, mám to vytištěné. Co hezky. Tady se to hezky zavřelo i bez podpěry, to je docela váha. Ono víte, možná kdybychom to udělali bez téhleté vnitřní dutiny,
a vytiskli to plné s 10% infilem, tak to bude lehčí a budeme mít menší spotřebu materiálu, to si možná upravte, jo. Ale já jsem tam tu dutinu udělal proč, no abych vám ukázal, jak se dělá dutina tímhletím způsobem, kdy se rozdělí tělo, udělají se dutiny a pak se svaří tělo. Jo. I když by v tomhle případě asi šla použít ta funkce holou, ale jak se říkal na začátku, cílem není udělat to, co nejjednodušeji, ale ukázat si různé nástroje. Tak jo, já to jdu slepit. No, takže hotovo. Baňka pro 3D tiskaře je vytištěná. Je blbost, já vím, ale víte co. Kdo si hraje nezlobí. Je to dost těžké, jak jsem říkal. Ono je tam spousta ploch, spousta perimetrů, ono se to nezdá. No, krásný Silver Rapunzel. Silver Rapunzel filament od firmy Filamentum, od české firmy. Tak, bude baňka na stromečku. No, tak jo, takže viděli jste, že posunout se od nákresu sem není zas tak složité. No a nějaký ten vtip nakonec, že jo, tak třeba z Moravy, jo, ten nějaký zase. Policajti mají příkaz, že mají hlídat u vinných sklípků, že byli oznámeni, že tam strécové ze sklepku jezdí a domů nacamraní autem. Tak policajti v noci hlídají u sklepku a fakt v noci hluboké se otevřou vrata od jednoho ze sklepků, vyleze tam nějaký strýc namotaný jako pizza, se tam hrabe pomalu po 4 gautu, na 10 pokusů se mu podaří odemknout auto, leze dovnitřku, nastartuje a snaží se jet. A policajt v tu chvíli skočí před něho a říká: stát, stricu. Stricu, silniční kontrola. Pil jste něco? Vůbec, já jsem nepil. Nepil. No ale tak si stricu fuknete. A podá mu digitální měřák, že jo. Tak stric do toho nějak jako fukne, jo. Policajt se na to podívá a vidí na displeji 2,45 promile. Si říká, ty až ten jo, že jak to strčí tomu strýcovi ten měřák digitální, strčí mu to před nos a říká: nepil, strýcu, jo? A co říkáte tomuto? Ten se na to dívá na ten displej a říká: kurva stará, já zabije, 3/4 na 3 a ještě nesu doma. No, tak... Ciao.